Tuhle děsivou verzi museli odstranit dokonce i z oficiálního Minecraft launcheru. Jedná se o pokaženou aprílovou verzi, ze které běží mráz po zádech i samotným vývojářům Minecraftu. Sledujte pozorně a když uvidíte něco, co já ne, napište to dolů do komentářů. Upozornění, video není vhodné pro epileptiky. Co tohle sakra je? Já nemůžu dát ani options. Co je vůbec tohle? Jo, jenom angličtina, OK. Ani multiplayer, quit game můžu dát. Nemůžu, nejde to. No nic. Jdem založit své dámy a pánové, třeba 666. OK, tohle se fakt bojím, protože tady v té verzi je údajně několik mýtických postav. Giant Alex, Null, Herobrine, Entity 303, všichni. Doslova všichni. OK. No, co se mi to děje s hlavou? WTF? Počkej, nefunguje nastavení nic? OK, tady je startovací čestka. Já vůbec nevím, jestli ji chce mačkat. Ta hlava! No tak jo, jdeme na to. 3, 2, 1. Dej like ještě předtím. Ať můžeme dát ty další děsivý verze. Bum! OK, vypadá to, že je to fakt startovní. Zajímavý. Už tady nefungují žádný zvuky. Já skoro nic. Já neslyším vůbec nic. Co se to děje? A tady jsou ovce. Počkej, a já vlastně nemůžu ani zvýšit render distance nic. No dobře, jdem zkusit zabít ty ovečky. Budeme potřebovat postel. Ještě tebe. Dámy a pánové, držte mi palce, protože tahle ta verze údajně vznikla jako aprílová. A pak se to nějak nevydařilo, no a vzniklo z toho tohle. Ach, pane bože. Bojím se, že tohle bude i horší než halovest.exe, jako reálně. No, mimochodem, jmenuje se to Minecraft Negative. Už jenom jako podle toho názvu víte, že to nebude nic dobrýho. Fuj, jak se ta hlava točí. Hodně zvláštní. Počkat, proč jsou tady růže? WTF? Tady je prostě růže na vodě? No, tak to je zajímavý. Ještě loďku možná by se hodilo udělat. Tak a půjdem pryč. Tak pojď, jdem pryč. Rychle. To vůbec nechce plavat. No dobře, rychle pryč odsaď. Vůbec nevím kam jedu, jo, ale někam jedu, to je hlavní. Já nemám ani svůj skin, to je hrozný. Co to je vůbec za verzi F3? No, Minecraft negativ prostě, ne, nic víc, prostě jenom Minecraft negativ. Si děláš srandu. OK, jenom tak jako zhruba si myslím, že by to mohla být nějaká verze 1.6. Asi hodně jako hrubý odhad, brzdí. Oh, dobrý, hej. WTF? Hele, počkat. Já potřebuji strom. Já totiž bez stromu si nemůžu dělat postel. Já jsem vůl. Proč by to nedošlo dřív? OK, prosím, ať najdu nějaký strom. Ty kráso. A samozřejmě, dámy a pánové, pořád hlídejte každým koutkem oka všechno, co se tady děje, protože já jsem slepej. Reálně doslova jsem slepej. WTF? Teď mi nějak blbne ovládání sprintu. Ale dobrý, už běžíme, tak snad to bude dobrý. Hele, nice, máme džungli. A tak tady by mohla být, ale ta struktura ne, ten Jungle Temple. Jo, ten by tady někde mohl být. Tak krásně, já doufám, že na mě nic nebafne, protože se jinak reálně úplně podělám. Já reálně mám sluchátka úplně nejvíce, jak to jde. No tak uvidíme, no. Ale tak pojdem tady do džungle. Fuj, ty kytky jak všude lítaj. Zničte to. Ale to nevypadá na nějakou moc dobrou džungli teda. No vlastně, když vylezu nahoru, tak si moc nepomůžu, že jo? Jabko? Proč tady leží na zemi jabko? Mě ten sprint blbne úplně neskutečně, ale. Když ta hlava, já si vždycky leknu, dámy a pánové, nevím jak vy teda, ale já jo. Ale mám torčky. Jo. Další jabko. Dobře, a ještě se mi potom zdálo, že jsem jako překlikl v inventáři, nebo že mě to překliklo, já jsem to nepřeklikl. Ty krásu. Na něj musím se najíst, protože nejsou žádný zvířata nikde. Ale to je snow biome. No fakt, že jo. Hele, oceloti. Nazdar. Hele, tady je zvíře nějaký. Pojď. Ježišmarja. Co to je? To je na půl kráva, na půl prase, ne? Proboha. OK, tak tohle jsem se fakt lekl. To jsem nečekal. To si ze mě děláš srandu. No nic, tady jsou další. Tak to mě teda zajímá, jak bude vypadat prase. Potřebuji jeden stone, ať se můžu vypít jídlo. Aha, tak ještě jedno, prej. Tak, ty krase, jak to ale nejde upravit to nastavení, tak já mám úplně minimální. Co to tam napsal do toho chatu? Co? Co se to děje? O ne, je tady někdo? Hej, hej, je tady někdo? Nebojím se bojovat. OK, snad ne. Ty krása, no. Tak jo. Dobrý, jdem vypejkat. Jdeme radši vypejkat. Pane bože. No, tak už to začíná. Jakmile nějaký kód proběhne v chatu, tak už je to tady. Tak už se bude i stmívat, ne? No jasně, že jo. Ty krása. Tak jo. Máme první maso. Mě pořád znepokojuje extrémně, že prostě nic neslyším. Prostě nikde nic. Takže to bude intenzivnější, jak se pak leknu, že jo, logicky. Tak jo, hele, pár bloků by to možná chtělo. Kdyby náhodou. Tak ať mám. Já vlastně nevím ani, jaká je tady. No, vůbec nevím, jaká je tady obtížnost, jako. Nevím, jestli je tady peaceful, ale co když napíšu. Hi, leave me.
Proč jsem player 546 zrovna? Alone. To asi nefunguje, počkat. A co třeba game mode? Creative? Ne, to nejde. Tak já nevím, jak zjistím difficulty? Peaceful? Ne, to nejde. Ok, ale typuju, že bude tak možná easy nebo normal. Hard určitě nebude. Ale je to dost děsivý teda, nebudu lhát. Jak mám mlhu velkou, tak je to hodně děsivý. Počkat, já vlastně můžu vypít... Tady něco bylo? Mně se zdálo, že tady něco bylo. Dámy a pánové, že se mi to jenom nezdálo. Tady něco probliklo. Ok, já už mám asi halucinace. To není dobrý tohleto. Ty kráso, nedoporučuju vám, ať si zahrajete nějakou podobnou verzi. Fakt nedoporučuju. Už se začíná stmívat, dobrá, položím si postel. Hej, položím si postel, říkám, dobrý. Tak jo, máme to. A tak se asi vyspíme, ne? Asi jo. Jak si můžeš spát jenom v noci, když už je taková noc, ne? Teď už je tma, ale já jdu zpátky položit stromečky, jo, jsem hodnej, jo, vidíte? Halo, Mode, Herobrine, halo, Giant Alex, Herobrine, vidíš mě, já jsem hodnej. Kde mám nějaký torčky? Nemám žádný, dobrá, tak jo. Tak si vycraftím z mých jediných zásob. Už můžu spát? Nemůžu spát. Proč nemůžu spát, sakra? Kde jsou mobové? Co to tady je? Je to lítá, aha, ok, dobře. Už jsem se lekl. Zase vy? Ty kráso, další kráva. Kde jste tady vůbec vzali? Ty kráso, jaká bude až tma? Jo, už můžu spát. Tak napíšu, ha, přes den už na mě nemůžete. Tak, a jdeme, berem a jdem. Tak jo, dobrý. Ho, jak surprise? Sakra, já jsem asi vyprovokoval, dámy a pánové. Co? Zase? Pane bože, to byl nechutný zvuk. Ok, už mám všechno. Tak jde se znova vyspat. Kde mám postel? Ne. Kde je moje postel? To se ze mě děláš srandu? Já nemám postel. Já nemám ani maso. Co to bylo? Ok, jdu se vyspat. Hej, jdu se vyspat. Dobrý, už je nebudu provokovat, už jim nebudu psát, už jim psát nebudu. Tak, dobrý, já už nic psát nebudu, já už budu jenom hodný, jo? Slibuju. Ono mě to reálně poslouchá. Dámy a pánové, ono mě to fakt poslouchá. Proba, co budu dělat? Já teď nemůžu říct nic, protože když řeknu něco jako špatného, tak dostanu asi infarkt. Bude tady nějaký buff a já se leknu. O ne, už zase ten kód. Mě by hrozně zajímalo, co to je za kód, co se tam píše. Kdyby náhodou, dámy a pánové, jste někdo to zvládl rozlousknout, tak to udělejte a napište do komentářů, co to tam píše. Protože já vůbec nemám tušení. Prostě co to je? Speak English! Prostě nevím, co mám jiného napsat. Já tomu prostě nerozumím. Já bojím se, že to budou nějaký chyby, ale... WTF, co se děje s tím sprintem? Hele, ovce je dobře. Ale divný je, že ovce jsou v pohodě, jako. No, vypadá v poho. Ukáž, no vypadne z ní jenom vlna. A jinak všechny ovce jsou v pohodě, jako zvláštní. Najdem třeba vesničku. Tyjo, to by mě mega zajímalo. Hele, slepice, vy jste taky v pohodě, ne? Jo, jsou taky v poho. Dámy a pánové, počkat, nejsou v pohodě. Já jsem si říkal, jsou nějaký hubený. WTF. A tamhle je nějaká kejvka. Dobře, tak asi půjdem do kejvky. Jdeme do kejvky. Třeba něco najdem tam. O, pavoučka tamhle vidím, dobře. To jsem zrovna nechtěl najít. To je tady hrozně moc toho uhlí. Hele, železo. Paráda. Budeme mít nějakou železnou výbavu aspoň. Tam mě nesmíme zemřít. Nevíme, co se stane potom, co zemřem, dámy a pánové. Ani to asi radši nechci vědět. Upřímně, asi ne. Máme nějaký torčky? Jo, máme torčky. Tak pojď osvítit. Halo? No tak snad dobrý. Snad to bude dobrý. Ty hrozně by mě zajímalo, kdo všechno tady teda je v této verzi. Na internetu je psaný, že by tady měli být Giant Alex, Herobrine, Entity 303 a myslím, no ty teď nechci lhát. Glitch? Ne, glitch ne, to je v Eru 422. Ty tak kdo to byl? No nevím, prostě je to zvláštní. A už jenom tohle potvrzuje, že ty creepypasty, co děláme, tak jsou fakt real jako. Když tohle je oficiální verze, aprílovská, ještě k tomu fuj, tam nejdu. Tam nejdu bez věcí, děkuji. O ne, já jsem přišel pozdě. Jsem si spálil crafting. Dobře já. No nevadí, tak si udělám novej. To je hrozně ale malý. Celý ten inventář je úplně miniaturní, ty kráso. Ok, udělám si asi chestplate. Ale divný je, že mi tady ta hlava takhle buguje. A přitom tady je úplně v pohodě. To já nechápu. Tak dobrá, pojďme si udělat chestplate. Dobrý, máme chestplate. Paráda. Tak jo, teďkon si teda budeme muset udělat ještě... Slepičko, co tam děláš? To je nějaká divná. Tak jo, hele, uděláme si meč. Ať se můžeme bránit. Škoda, že tady ještě není štít v této verzi, no bohužel. Tak jo, máme to. Šup, uděláme krumpáč. Dobrá, máme. A jdeme. Hlavně klid. Dobrá. Tak tady takhle to nemůže být v klidu. A hlavně, když ještě neslyším zvuky, tak ani neuslyším toho creepera jako reálně. Co tady je? Proč skáčete odsaď? O ne, no tak. Ten skeleton byl hrozně OP dřív. Ale extrémně. Teď já se k němu nemůžu vůbec dostat. Pane bože.
Ok, rychle zastavit. Tak, děkuji. Ježiši! Ty šmejde! Jdeš pryč! Umři! Ok, ten skeleton je hrozně OP. Jo, počkej, já si můžu ještě další armor, já mám ještě... Tak paráda, tak to si podívej ještě kalhoty. A z tohohle ještě třeba helmu? Může být. Tak, WTF, už zase! Už zase! Ono se vždycky ale stalo něco zvláštního, ne? Přitom. No... A zase. A vůbec se mi nelíbí, že jsem jako v jeskyni, to není moc jako pozbuzující. WTF, zombíku hloupej, ty krásu. A tady se leze ven? O ne, zase skeleton. Umři! Jak jsem ten Minecraft takhle dřív mohl hrát, já to nechápu. No nebo chápu, proč jsem teda nehrál survival, no, proč jsem hrál minihry. Ty krásu, to jsme zase venku. Teď jsme zalezli dovnitř a vylezli jsme úplně někde jinde. Prase! OK, podívejte se na tu prase, jak vypadá. Jo, jako jde poznat, že to je aprílová verze, která se pokazila. Když se podíváte, dámy a pánové, všechny textury jsou úplně hloupý, nebo jak to říct. Co je tohle? OK, to jsou ty zvláštní věci, co se děly na starých verzích. A já si myslím, že mají něco společného s mýtickýma postavama. A tady je zase ovce, slepice. OK, takový jeden nápad. Pojďme se zkusit vystavit úplně nahoru. Kam až se dostaneme? Tak schválně, co uvidíme, kam se dostaneme, to mě zajímá. Ok, asi neuvidíme nic, ale aspoň... Oh! Co to bylo? Přišel po srdíčka. Error v systému. Oh ne. Počkat. Tady je napsáno, že se vyskytl error v systému. Musel jsem ti snížit tvoje zdraví, aby si zemřel rychlejc. Co prosím? Takže tahle ta verze po mně chce, ať zemřu. Ok, to není dobrý. Musíme přežít co nejdýl, dámy a pánové. Nechci vědět, co se stane, když zemřu. Fakt to nechci zjišťovat. Dobrý, díky bohu jsem se vyhýloval zpátky, takže jsme zatím v pořádku. Ty krásu, no, tak to jo. A zase jabko. Oh, ne, zase. Zase mi to udělalo to stejný. Rychle, pozbírat věci a vyspat se, rychle. Ne, kde jsou moje věci? Oni jsou úplně... Proč je nemůžu sebrat? Co se to děje? Já ty věci mám? Ok, tohle je fakt zvláštní. Dobrá, rychle si seřadit inventář. A vyspat se, rychle. Rychle se pojďme vyspat. Co to je tohleto? Ok, já chci pryč. Prosím, pusťte mě pryč. Já vůbec se dostanu z téhle verze, prostě tohle nejde. Nevím, co mám dělat. No možná, když zemřu? Ne, já to nechci riskovat. Já to fakt nechci riskovat. Co když potom, co zemřu, tak se mi zaviduje počítač úplně celý. Už jako jenom to, že jsem to pustil, tak je něco. Musel jsem si sypnout svůj antivirus. Tak doufám, že mi to nezaviduje počítač celý. Dámy a pánové, prosím, aspoň sdělejte tohleto video jako kamarádům, ať vidí, že tahle ta verze je fakt děsná. A ať se mi to aspoň vyplatí, když se mi zaviduje ten počítač. Což doufám, že teda ne, ale já nevím. Já fakt nevím. Musíme pokračovat dál. Už jsme zase v tomhletom biomu. Mně přijde, že se točíme furt v kruhu. Počkat. V jedné verzi, co jsem točil, ale nic se tam nedělo, tak mě vysvobodila bažina. Znamená to snad, že bych měl najít bažinu? Počkat, co jde všechny? Tady ty děsivé verze mají něco společného. A to únik ven. Bažina, dobře, musím najít bažinu. Akorát, že si myslím, že to nebude tak jednoduchý, ale pojďme zkusit na vodu jít. A zkusíme najít bažinu teda. Třeba mě to pak pustí a zvládnu to v pořádku. Jako reálně tady pluju už asi půl hodiny. A nenašel jsem ani jednu pevninu. WTF? Ok, zkusíme třeba změnit směr, pojďme třeba tam zkusit. Tak schválně, najdem tady nějakou pevninu tímhle směrem. Wow! Co to? What? Co se právě stalo? Tady taky nic. Dobře, zkusíme jít úplně na druhou stranu a to tamhle. A jestli ani tam nic nebude, tak to už bude hodně zvláštní, dámy a pánové, jako dost. Mám nápad! Napište právě teďko do komentářů nějaký nápad, co bych měl udělat v tady té děsivý verzi. A nebo v jakýkoliv jiný děsivý verzi. A já pak natočím video, kdy splním všechny vaše úkoly. Tak schválně. Ale hlavně musí být jenom ty nejlepší. Takže se pořádně zamyslete a napište tam váš úkol. Počkat, ale... Tady doslova nic není. Tady fakt nic není. Co se to děje? Kde to jsem? Ok, nerad to říkám, ale asi se budu muset zabít. Není možný! Našel jsem souš! Ty kráso. Dobrý, nebudeme se muset zabít. Díky bohu. Nevím, co by to s náma udělalo. O ne, jakmile jsme dorazili na souš, tak zase tohle. Ok, hlavně se rozlížet okolo sebe, jestli někde někdo není. Ale vypadá to, že ne. Vypadá to, že je všechno v pořádku. Ty kráso. Zase ten... Já to prostě potřebuji zjistit, co to tam píše. Podle mě se neposunu dál bez toho. Ale jak? Oh, co se to děje? Pane bože! WTF? Mně se protáčí hlava. OK, tak tohle... Začíná se to stupňovat. To jsem fakt nečekal. Zase!
WTF? Co se to děje? Pane bože, já to neovládám. Dámy a pánové, já nic nedělám. Kudy jsem přišel? Já nevím vůbec, kudy mám jít. Co to bylo? To se mi moc nelíbí už. Počkat, okolo těch krav jsem šel, mám jít takhle, podle mě. Fuj. OK, dostal jsem právě asi infarkt. Ty krásu, mi se ráně protáčela hlava. Jako tady, tak prostě doopravdy. Co koukáš? Nekoukej. Ty krásu. Myslel jsem, že to bude zase jenom ten klasický error, ale tentokrát nebyl. Už se nám sice začíná stmívat, ale já si myslím, že by tady už někde mohla být vesnička, ne? Přece je pravidlo, že každých snad 1000 bloků by měla být vesnička, když jdete jedním směrem, nebo snad ne? No jako je kravina, aby byl tady v tom biomu. Ale tady možná. Pojď, bude tady nějaká vesnička. Ukáž. Ne, jenom všude samý prasata. Fuj, se mi to asi seká. To se mi vůbec nelíbí, tohleto. Oh, ty krása, málem jsem zapadl. Nevadí, hele, asi se vyspíme. Jelikož tady žádnou vesničku nevidím, tak bych to asi zalomil. Než bude pozdě a budu se spawnovat monstra. Ne, tady to nevypadá na žádnou vesničku. OK, pojďme se vyspat. Ty krása, no. Proč nemůžu spát? Jo, můžu, dobrý. Ty krása, co se to dělo? Jsem spal nějak hrozně dlouho. Ty krása, no dobrá, jdem dál. A tady je další trhlina. Ta voda? Proč jsem myslíš, že hunger? Zase error, že to vyřešil tím, že... Ty krásu, co? Jak funguje tato voda? Zase? Já nemůžu ani jíst! Cože? Ne, já nemůžu jíst! Počkej, tohle. Já nemůžu nic jíst! Dámy a pánové, to je blbý! Co budu dělat? Co mám dělat? Ukaž, třeba když takhle profackuju, pojď. Pojď! Ono to nezabírá. Mám půl hunger baru. Půlku hungru. Jakmile nebudu mít žádnej, tak budu umírat na hunger. No tak, pane bože, ne. To ne. Já jsem prostě odsouzený k záhubě, jako reálně. Počkej, když to vyhodím. Uka, vyhodím to všechno. Tak. Už zase. Pane bože. No nic, rychle se vyspat. Nebo najíst, já nevím. Co mám dělat dřív? Ok, tady mám jídlo. Tak pojď, musím se rychle najíst. Už zas? Ne, dobrý. Rychle, kde mám to jídlo? Ono mi zmizelo. To si ze mě děláš srandu, není si jabko. Pořád to nejde. OK, jdu se vyspat. Tak, tam je Enderman. OK, to vidím poprvé v této verzi. Já se prostě nemůžu najíst. Mně to prostě nejde. Hele, Enderman, co když ho chytíme do loďky? Co když je to von, který nám to všechno dělá? OK, musíme ho chytit do té loďky. A to dřív ještě než mě můj hunger zabije. Pojď sem, Endermané. No tak, tam je další. On zase zmizel. Pojď, kámo, neboj se. Nasedni! To je šmejt. Musím ho nějak dostat do té loďky. Pojď! Ne, on se portl zase. To si děláš srandu. Pojď! Počkat, v této verzi nejde chytit do loďky. Zkusil bych, ne, já ho nemůžu zabít. To bych pak umřel. Já bych ho nezvládl zabít. Tady té verzi fakt ne. A nebo jo, budu muset. Tak jo, Endermane, pane Endermane. Hej! Dobrý. Už jsem ho nahnal k sobě, ty umři. Kdy přijde? Hej! Já mám plný hunger bar? WTF, cože? Umři! WTF, on je celý nějaký zabugovaný, vidíte to, dámy a pánové. On po mně jde, nejde, já to nechápu. Ale jdem ho zabít. Ještě mi nedal ani jeden hit, takže pojďme rychle zabít. Pojď sem! Co to s ním je? WTF! Je hrozně zvláštní ten Enderman, dámy a pánové, ale extrémně zvláštní. Jako kdyby prostě musel každý 2 vteřiny se portovat někam. A on je bílej. Počkat! On je bílej a jakmile se k němu přiblížíme, tak zčerná. Co když to White Enderman, ten bílej Enderman, jak jsme o něm taky točili video. WTF, to mě vůbec nenapadlo. A že by měl ale nějakou poruchu. Že by se musel furt porto... My jsme ho zabili. Ani z něj nevypadlo. Jako vážně. Sakra. OK, co se třeba zkusit nějak nahitovat? Jenom jako se nahitovat. Nezemřít, ale jenom se nahitovat. Tak schválně. Jump. Poškádlím ho třeba tím nějak. Tu mýtickou postavu, nebo já nevím. Zvládnu ještě jednou spadnout, snad jo. A ještě jednou. Tak jump. OK, mám jedno srdíčko. Jo. Vyprovokovali jsme ji. Tak pojď. Co se teď stane? Už se ukáž, srabe! Show yourself! Ty krásu, já nevím. Zase? Ale proč se nic neděje? OK, tráva tady levituje. A kde jsou vůbec všechny vesničky? To je zvláštní prostě stejně. OK, tak asi půjdeme na vodu, no. Ale doskočím to, snad jo, měl bych.
Jump! Pojď! Pojď! Dobrý. Žijem. Tak jo, pojďme teda asi, no i když ne, to je kravina jet někam na moře. Je to hrozná kravina. Pak už bychom se nedostali pryč. Jako je tady něco? Pokračuje tuhle někam? A tady jsou nějaký jeskyně. Ok, tak jo, tak asi bude nejlepší se vydat na moře. Vypadá to, že jo. Tak, a jdem na moře, dámy a pánové. Tak pojď, plujem. Já teda doufám, že něco najdem a že to nebude zase hodina, kdy se nic vlastně dít nebude. Co se to děje? Ho! WTF? Dámy a pánové, to jsem neudělal já! Já nemůžu ovládat vůbec! Vždyť já klikám! Hej! Co se to děje? Vždyť já se utopím! Počkat, co se to děje? SC? Proč nejde ani SC? Ne, já se topím! Já nemůžu umřít! Pane bože, teď jestli já umřu, tak se mi dostanou do počítač! Ne, rychle něco! Ne! Pane bože! Napsalo mi to You died error. Což dám OK. No dobře, pojďme to.